Zdravíčko, vítám vás u prvního dílu ze série Vše, co vím o a Planet Energistics 2. Bude to rozděleno na více částí, pokud možno tematicky, a dneska začneme základními surovinami. Takže, a Planet Energistics 2. Jeho vlastní speciální surovina se jmenuje Certus Quartz. Takhle vypadají orečka, které najdete v zemi. Buď je to obyčejný Certus Quartz, nebo Charged Certus Quartz, tedy nabitý Certus Quartz. Nabitý Certus Quartz je vzácnější než ten obyčejný. Na začátku nemá smysl asi začínat s AE2, dokud nemáte aspoň několik těch Charged Certus Quartzů. Já tady zruším ovci, ať mi tu nekvičí, pořád nebečí. Tak. A terasky. Čím to těžit? Tady máme tabulku, která ukazuje, jaká je výnosnost pro různé druhy krumpáčů těchto surovin. Takže, obyčejný Certus Quartz a Charged Certus Quartz. Když je vytěžíte obyčejným krumpáčem, dostanete v průměru 1,5 násobek toho, co jste těžili. To znamená, když vezmu 100 tady těchto oreček a rozmlátím je všechny obyčejným krumpáčem, dostanu 150 Certus Quartz krystalů. Jo, padají z toho buď Certus Quartz krystal, nebo Charge Certus Quartz krystal. To je to, co chcete získat. To je ta surovina, ze které se pak dále kraftí. Takže buď 1,5 násobek, a nebo když použiju Fortune 3 krumpáč, tak můžu dostat 3,3 násobek. To znamená, zase když rozmlátím 100 těchto oreček Fortuneovým krumpáčem, tak dostanu 330 těch krystalů. To též platí pro charge. Charge stejně jako obyč. Další důležitou surovinou v Applied Energistics je Nether Quartz. Klasický kvarc z Netheru, znáte z Vanilla Minecraftu. Obyčejným krumpáčem dostanete jenom jeden z každého a Fortuneovým 2,2 násobek. Což je mimochodem i číslo, které platí například pro diamanty. Když těžíte Fortune 3 krumpáčem diamanty, tak taky 2,2 násobek v průměru, jo, vůči z toho orečka. Takže výsledkem je pak samozřejmě Nether Quartz. Takže první důležitá základní surovina Certus Quartz. Verze obyčejná a verze nabitá, charged. Výsledkem po vytěžení jsou krystaly. Když máte charged Certus Quartz krystaly, tak si můžete vyrobit třetí důležitou surovinou, a ta se jmenuje Fluix krystal. To už se nedá nikde vytěžit, to se musí vyrobit. A vyrábí se tak, že vezmete kostku vody, prostě díra v zemi a jeden kyblík vody tam nalít, jo, nic zvláštního, obyčejná voda, a hodíte do ní jeden charged Certus Quartz, jeden redstone a jeden ten nedrový kvarc. Takže když já teď vezmu a jak to uděláme, já si tu trošku udělám místo. Vezmeme si jeden charged, jeden redstone a jeden nether quartz. Hodíme tam jeden, druhý, třetí. A jakmile tam jsou všechny tři, viděli jste, začnou poskakovat, blízkne se a mám výsledný hotový. Mám dva fluid krystaly pravděpodobně. Je to tak, můžeme se podívat na tady, když si dáte recept, tady je to popsáno, jo, jeden charge certus, jeden nether quartz a jeden redstone dust. A počkejte chvilku a dostanete, ano, dva fluid krystaly. Jo, takže hodí tam tyhle tři věci a vyskočí vám dva tady ty fluid krystaly. Fluid krystal je další důležitá, spolu s těmi certus krystaly, je další důležitá surovina v AE2, v Applied Energistics 2. Takže umíme certus, umíme nether quartz a umíme z nich vyrobit fluix. Tak, to je první úroveň. A jelikož to je všechno založené vlastně na těch certus quartzech, které jsou na začátku všeho, z těch se pak vyrábí ten fluix a tak dále, tak jste v AE2 jste docela odkázání, a ještě stlumím, nestlumím, to stlumím potom hudbu, tak nic.
Takže jste odkázaní na to, kolik máte těch certusů. Celé to AE2 hospodářství vlastně na začátku na svém vstupu potřebuje ty certus kvarci, ze kterých se pak kraftí všechny ty věci. Takže existuje možnost, jak si jejich množství ještě zvýšit. Jedna, která je těžitím fortunem, abyste jich měli, jo, z každé té kostky jste dostali maximum, to znamená 3,3. Neznamená to, že z každé kostky vám padnou 3. Znamená to, že z jedné kostky vám padne jeden, z jiné kostky vám padne 5 třeba, jo, ale v konečném součtu v dlouhodobě to dělá, že to vychází na 3,3 z jedné kostky. Ještě je tu možnost to pak výsledné množství zdvojnásobit. To už pracuje s těmi výslednými krystaly. Když toho máte ty krystaly, tak můžete vzít Certus Quartz krystal, rozemlít ho na prášek, dostanete Certus Quartz Dust. Jeden z jednoho krystalu, jeden prášek. Ten k tomu v craftingu přidáte jeden písek a vzniknou vám dva semínka, Certus Quartz Seed. Ty semínka vhodíte do vody, úplně stejný princip jako tady. A to už ovšem trvá mnohem déle a po nějaké době vám vyrostou dva Pure Certus Quartz Crystal, čistý Certus Quartz Crystal se tomu říká. Jo, takže jeden rozemlít plus písek, vznikne semínko, semínko do vody, máte Pure. Totéž jde udělat s Nether kvarcem, rozemlít, písek, dva semínka, dva Pury, a totéž jde udělat s tím Fluixem. Fluix, rozemlít, jeden písek, dva semínka, dva Fluixy. Takže to je způsob, jak se dají zdvojnásobit, protože na začátku máte jeden a na konci máte dva. Jo, vždycky. Akorát, že to trvá opravdu dlouho. Když to uděláte takhle jednoduše, jak jsem teď popsal, hodíte to do vody, to výsledné semínko. Mám tu nějaké semínka, zrovna tady mám třeba, jo, Nether Quartz. Když tam hodíte to semínko, tak ono tam bude prostě strašně moc dlouho. Když se na něho podíváme, tak teď má tady 0,0%. Jo? To je jakoby, jak moc je vyrostlé. Teď tam to semínko nějakou dobu bylo, já ho vytáhnu. Mám ho někde, nebo se mi steklo zpátky? Steklo se mi zpátky, protože tak pomalu roste, že ještě i to semínko, které jsem vytáhl, je pořád na nule. Jo? Kdyby už mělo desetinu procenta, tak už se to nestekuje, protože už to je každé jiné, ale pořád je to ještě to samé. Trvá to, mám pocit, něco jako Minecraftí měsíce, než to vyroste. Takže to není reálná cesta, jak se to dělá. Dělá se to potom tak, že kolem té vody se rozestaví urychlovače růstu, které si ukážeme v příštím díle, a ty výrazně urychlují rychlost toho růstu tak, že je to otázka zhruba minuty, řekněme, než to vyroste. Takže to pak ještě bude v příštích dílech. A na závěr, když jsem mluvil o tom, že je možno to rozemlít, tak samozřejmě můžete standardně, když máte nějaký modpack, tak máte grinder, máte macerátor, sagmill, jo, takové ty různé mlecí zařízení, které umí mlít orečka, například se tím dublují, jo, že máte, nevím, sagmill, tak do něj hodíte, že jo, iron ore, ten ho rozemele na dva prášky a máte pak z toho dva ingoty, takže ve stejných zařízeních se dají mlít i tyhle ty krystaly, vznikne tady ten prášek a tak dále. Ale pokud byste to chtěli dělat čistě AE způsobem, tak samotný Applied Energy Stick nabízí svůj mlýnek, který ovšem pro případ, že byste měli nějaký, jo, chtěli byste hrát jenom třeba s modem AE2, ale ten mlýnek je těžce ruční. To znamená, že jmenuje se to Quartz Grindstone a když se podíváme na recept, tímhle ne, jak se to dělá, podíváme se na něj takto. Kvarc Grindstone se dělá, potřebujete dřevěné kolečko, hladký kámen a cobblestony a mezi ně můžete použít buď normální Certus Quartz, nebo ten Charge Certus Quartz, nebo Nether Quartz, jo? Proto to přeblikává, že to ukazuje všechny možnosti. Tady to je vidět, tady to můžete udělat z obyčejného Certus Quartzu, z chargenutého Certus Quartzu, z Nether Quartzu, nebo dokonce můžete všechny tři zkombinovat a stejně vám to, jo, vyhodí ten grinder. Tohleto dřevěné kolečko se vyrábí takhle, jednoduše čtyři tyčky, no problém. A ještě potřebujete kliku. Klika se dělá takto, vznikne vám takováto klika. Kliku potom nasadíte, myslím, že se shiftem pravý klik, se nasadí do toho grindru. Tady se dá to, co chci rozemlít, třeba budu chtít i Fluix krystaly rozemlít. A teď je třeba ukázat na tu kliku a držet pravou myš.
A ono to mele a mele a mele. Jo, nějak, teď se to zastavilo, to znamená, že je to rozamlelo a mám teďka dva ty prášky. Takže takhle manuálně, těžce manuálně, jde to automatizovat, ale jako velmi, velmi těžce, dá se to automatizovat při pomoci želvy. Jo, ale automatizovat něco takového je dost nesmysl. To už spíš teda si prostě pořídí ten SAGmail nebo něco z dalších modů, kde to. Tohle je opravdu jenom pro začátek. Ale je to zajímavé, nepotřebujete energii, potřebujete, je to na ruční pohon. Dají se tu dát do zásoby, předpokládám, že se jich tam dá hodit prostě naraz celý stack. Takže se to vejdou 3 stacky něčeho. A dá se tu i, dají se tu i násobit orečka, dá se tu i rozemlít samotný ten jo, kvarc ore, ale dá se třeba dát iron ore a rozemlít ho na dva prášky. Funguje to stejně jako ty, jako například ty sagmily a grindery a macerátory, které dvojnásobí orečka, tak tohle taky. Takže v úplných začátcích hry se tohle dá teoreticky, jo, použít, když už máte nějaké ty krystaly 3, potřebujete na to, abyste postavili tuhle věc. A dá se takhle ručně v malém množství si množit orečka. Navíc se teda dá se tu dát 3 steky, zmáčknout pravý, jo, ono se to zničí. Když to, aha, takže to je docela ještě nedořešeno, dobře. Když to vlastně už nic, už je to vymleto a vy stále ještě držíte pravý klik na tom, jo, na té páčce, na té klice, tak ono jí to zničí. Ale dá se teda dát 3 steky, vrazit tam kliku, zmáčknout pravý klik na myši, přilepit to izolepou a jít pryč a nechat to vlastně takhle semlít 3 steky něčeho. Sice pak přijde ta už je zničená ta klika, protože už to skončilo a když melete dál, tak zničíte kliku, ale to je troška dřeva, to se dá. Takže to je grinder, který poskytuje ten Applied Energy Stick přímo. A další zařízení ještě, které souvisí s těmi surovinami, je charger. Protože víme, že Certus Quartz se vyskytuje ve verzi obyčejné a charged, tak existuje způsob, jak vzít tento krystal obyčejný a dát ho do nabíječky a udělat z něj ten nabitý kvarc. Protože ty nabité potřebujete například na výrobu těch fluixů, které se musí dělat z těch nabitých, ještě jsem neřekl to, že ve většině receptů tyhle dva certusy jsou zaměnitelné. Můžete použít jak ten charge, tak ten obyčejný. Někdy dokonce i s tímhletím je to zaměnitelné. Takže je v pohodě, ale jsou recepty, jako například výroba toho fluid krystalu, který přímo vyžaduje, aby to byl ten charged. A těch chargedů jsou vzácné. Je jich o dost méně, výrazně méně, než těch obyčejných certusů v zemi. Takže se hodí mít metodu, která z toho obyčejného dokáže udělat ten charge. A to právě dělá ta nabíječka. Jmenuje se to charger, jestli se nepletu. Vypadá to takto. Vyrábí se to takto. Potřebujete ty fluid krystaly, buď můžete použít zase obyčejný, nebo ten pure, což jsme říkali, že se dá tady pomocí tohodle. Rozemelete, přidáte písek, necháte vyrůst a vznikne vám pure, kterých je dvakrát tolik, takže používání pure verzi je vždycky šetrná věc, protože jo, těch je víc, nebo můžete je zkombinovat oba, jak je tady vidět, a stejně to funguje. Takže vyrobíte si takhle charger, železo a dva ty fluixy, a potřebujete opět tu kliku, kterou už jsme viděli vedle. Vezmu si obyčejný, tady máme Certus Quartz krystal. Takže vezmu jeden Certus Quartz krystal, položím ho tam, pravý klik, a zase stejný princip, držím a držím. A když budete sledovat ten krystal, tak on za chvilku malinko tak jako zjasní, až se stane nabitým. Teď ho nabíjím, pořád teď. Teď se stalo, když na to najedu, tak je tady vidět, že obsahuje charge Certus Quartz krystal, jo, contains, běhají potom blesky, pravým ho vyndám a mám charge. Takže takhle se dají nabíjet ručně, dělat z těch obyčejných krystalů ty charge krystaly. To je ruční varianta s klikou. Tady pravděpodobně tu kliku nezničíte, prostě to jede na prázdno, ale asi se nerozbije, když jedu dál, i když tam nic není a tak dále. A tohle to už se na rozdíl od toho grindru dá docela automatizovat. Takže tohle k tomu se dá dát třeba generátor nebo nějaká, jo, pipa, conduit elektrický, energetický, dá se k tomu přivést energie. Takže pak není třeba točit klikou, ale stačí tam jenom vložit ten krystal a ono ho to nabije. Navíc to, myslím, pak umí pracovat i třeba s hoprem, takže když tam dáte ten krystal, tak je možné po nabití, že hopr ho automaticky vyndá ven.
Takže tohle se dá automatizovat. Takže to by byl první díl, stručně jenom seznámení tedy ze materiály a surovinami, se kterými se v Applied Energistic pracuje. Ono je to docela zamotané právě díky tomu, že můžete si vyrábět charge a pak z toho ještě ty pure varianty. Zpočátku to je fakt trošku, nedává to smysl, ale když si to člověk párkrát vyzkouší, tak si to zažije a už jako dokáže uvažovat v těch termínech, jaké to tady používá. Základní pravidlo, pokud možno těžit to Fortune 3, aby toho bylo hodně a pak ještě množit tím, že se z toho dělají ty pure. Ale to zatím nevíte jak, protože když to budete množit jenom pouhým hozením do vody, tak to bude trvat strašně dlouho. Takže potřebujete ty akcelerátory, ale o těch si povíme příště. Takže zatím se mějte.